Sledujete ťapku. Jde o asi šestiletou fenku křížence. Odložili ji. Dostala se do zařízení pro opuštěné psy. Ale teď už má nové páníčky. Milují ji jako právoplatného člena rodiny. Tohle je ten nejlepší pes na světě, z kterého jsem kdy měla. <laughs> a že jsme jich měli už dost. <laughs> je to z rudolického útulku. A moc hodnej pejsek. Opravdu vděčnej za všechno. Vypráví chovatelka z Nemilkova u mostu. Na majitele nyní v Rudolicích čeká 42 psů. Aby měli co nejlepší podmínky, než se dostanou do nových rodin, bude město letos do útulku investovat další peníze. My jsme o Vánocích s panem primátorem naštívili městský útulek v Mostě, kdy jsme vyhodnotili, že do tohoto zařízení by bylo potřeba určitě investovat nějaké peníze. Proto jsme s kolegy teď udělali jednání, kdy jsme se rozhodli, že v letošním roce bychom chtěli udělat částečnou rekonstrukci. Rekonstrukce se má týkat oprav kotců, výměny vlezu a výlezů do výběhu, rozdělení výběhu, ale také výměny oplocení výběhů. Chtěli bychom i zastínit ty výběhy, aby v těch letních měsících bylo pro ty zvířata tam e, příjemněji. Tím se seznam prací nekončí. Výměna čeká dočasnou králíkárnu a drobné opravy podstoupí střecha hlavní budovy. Útulek bude také vybavený novým kamerovým systémem. Aby měli případní zájemci obsi lepší přelet o aktuální nabídce zvířat, vzniknou nové webové a facebookové stránky. Vyslyšeli jsme také prozby občanů, které v některých i komunikacích psali, že útulek úplně dobře neprezentuje tu svoji práci, takže proto jsme se rozhodli, že zřídíme nové webové stránky, budeme prezentovat i útulek na sociálních sítích a lépe informovat občany o útulku jako takovém. A i když mají psi v útulku v Rudolicích, co možná nejlepší poskytovanou péči, doma je přece jenom doma. Ťapka by mohla vyprávět.